Tak. A jsme online. Dobré ráno, dámy a pánové. A vítám vás na historicky prvním a možná i historicky posledním online Creative Mornings Prague. Moje jméno je Tobiáš Vybíral, vedle mě tady sedí Kačka Andělová a vítáme vás na pravidelné sérii inspirativních kreativních setkání, které pořádáme každý poslední pátek měsíci na novém netradičním místě po Praze. Tak. Jestli ještě neodebíráte naše sociální sítě, newslettery a podobné věci, tak teďka je ta správná chvíle, když už sedíte u toho počítače, abyste se podívali ať už na Instagram, anebo na stránky creativemornings.com a přihlásili se odběru. Máme i Facebook a tam se dozvíte všechno také důležité. Tak, co je Creative Mornings? A pro ty z vás, kdo chodí pravidelně, tak možná víte, že po Praze už nějakým 7., 8. rokem se pořádají tady tyhle setkání, který jsou specifický tím, že se na nich vždycky sejde strašně fajn skupina lidí, kteří jsou takový akčňáci a kteří velmi rádi něco podnikají a kteří velmi pravděpodobně, když přijdou na tu akci, tak narazí na někoho podobně akčňáckýho, s kým se můžou seznámit, s kým se můžou nějakým způsobem prosíťovat, propojit a začít dělat něco skvělého. A tohle se nekoná jenom v Praze, ale aktuálně se to koná na dalších přibližně 207 místech a městech po celé země kvůli v 65 zemích a z každého tohohle rána se snažíme pořídit záznam, který potom najdete na creativemornings.com. Tak, běží to celosvětové, jsme taková komunita nadšenců, a jsme všichni dobrovolníci, strašně nás to baví a budeme moc rádi, když přijdete, zapojíte se a tak. Tak, kdo zatím stojí v Česku? V Česku zatím stojí skvělý tým, což jsme my, já, Katka, Tobiáš, ale potom i další. Je to Vláďa, Míša, Apolena, Terka a Kuba. Určitě nás znáte z rán a kdo ne, tak můžete přijít příští měsíc nebo hnedka ten další, kdy zase budeme moci scházet osobně. Už se na to dost těšíme všichni. Přesně tak. Tak a tím, že kdo z vás byl na Creative Mornings, tak možná ví, že za A je to bezplatná akce, takže nemusíte nic platit. Za B dostanete tam kafe a velmi pravděpodobně i nějaký další zákusky. A za C je to fakt vždycky na zajímavým, hezkým místě. A díky tomu, abychom to mohli dělat tak, jak to děláme, tak bychom to nezvládli sami. Takže máme k tomu nějaké partnery, globální, nějaké lokální. A teďka je ta správná chvíle jim poděkovat. Takže moc děkujeme MailChimpu za to, že nás už dlouhá léta globální podporuje. Děkujeme i WordPressu, který je další světový partner. A potom tam máme ještě Basecamp. Čerstvě, nově. A v Čechách to jsou naši lokální partneři a potom třeba Lukáš a Bohuš, díky kterým máme potom hezké fotky a záznamy. Ačkoliv zrovna dneska je neuvidíte. Přesně tak. A hlavně jste to vy, samotní lidi, co chodí na ty rána, co nám dodávají energie, a co prostě jsou nadšenci, podobně jako my, a táhnu to s náma kopředu. A jste to vy i z druhého důvodu, a to proto, že my máme spuštěný na darujme.cz a lomeno cmprg, tím odkazem si nejsem úplně jistý, tak vlastně veřejnou sbírku, kde pravidelně přispíváte, aby tato rána mohla existovat, a občas přihodíte 50 kačku, občas 100, občas 500 a my vám za to moc děkujeme, protože hlavně díky vám tady tohle může běžet dál. Takže pokud zrovna i v těchto těžkých časech vám přebývá nějaká kačka, běžte na darujme.cz a přispějte ji. Tak a už jsme u tématu tohohle měsíce, kterým je pro všechny země příroda, nature. Můžeme to vnímat tak, že příroda zasáhla a proto se třeba teďka nemůžeme potkat. Můžeme to vnímat tak, že jsme ve svém přirozeném prostředí, takže doma. A můžeme to brát třeba i jako živly. A živlem je třeba voda, což nás přivádí k našemu dnešnímu řečníkovi, kterým je Matej Novák, který je snowboardista, surfař a taky instruktor. A právě teďka se s ním spojíme do Španělska, do provincie Asturias na severním pobřeží a všechno ostatní už vám o sobě poví on. Matěj, vítej. Ahoj Katko, ahoj Tobiáši. Zdravím všechny diváky, přeju dobré ráno. Dobré ráno, slyšíme se, vidíme a... Dobré ráno. Tak, Matěj. Je to tvoje a netrpělivě čekáme,
na tvůj příběh. Dobře, tak já teda se zkusím tohle po ránu rozjet. Není to úplně moje parketa, ale budíš. Takže já ještě jednou zdravím všechny diváky. Jsem hrozně rád, že jste si udělali čas, že jste dorazili. Samozřejmě děkuji i partě z Creative Mornings, který celou tuhle věc dělají, a i za tu šanci se tady s váma podělit o nějaké moje zkušenosti. Já asi nebudu v úzovkách ztrácet čas nějakýma dlouhýma povídačkama na začátku. Připravil jsem si pro vás takovou moji životní cestu, kterou jsem rozdělil do tří kroků. Bude se týkat jak surfingu, tak i toho, kvůli čemu tady asi spousta z vás je, což je nějaký biznis. Nevím, jestli jsem úplně ten správný člověk, abych vám poradil, jak za 3 měsíce vydělat 20 milionů a koupit si 3 baráky a 5 aut, ale čehož je vlastně teď jsou sociální sítě plný, ale spíš vám chci říct nějaký svůj pohled na tu věc a svoje zkušenosti, podělit se trošku o ně, že to všechno není úplně vždycky tak růžový, jak se to může třeba zvenku zdát. Tak jdeme rovnou do toho. Ta první fáze, nebo ta první metafora u mě je, jak jsem poznal vlny. Jak jsem se vlastně setkal s oceánem, jak jsem se setkal se surfingem. Já díky tomu, že jsem měl to štěstí a začal jsem si v rámci střední školy a pak vejšky nějak trošku vydělávat snowboardingem, čili tím, že jsem jezdil závodně na snowboardu, měl jsem nějaký sponzory, takovéhle věci, tak jsem měl vlastně hrozně hezký, když to řeknu takhle, jako to dospívání, protože jsem mohl cestovat, mohl jsem poznávat, víceméně jsem jako prolítal, projezdil celý svět, což bylo super. Koukal jsem se jak na Zéland, do Ameriky, do Kanady, do spousty zemí světa. Tak jsem nazbíral nějaké zkušenosti, poznal jsem spoustu lidí a díky tomu jsem se jednoho krásného dne ocitl v norském fjordu, kde jsem si poprvé vyzkoušel surfování. Je to taková docela netradiční lokalita na surfing, ale i v Norsku se surfuje, ano. Mají tam docela studenou vodu, ale naštěstí to bylo v létě, takže to byla velice zajímavá zkušenost. Takže ještě jednou díky Tomi Brunerovi, který zase nedívá, ale anyway, díky za to, že jsi mě takhle vzal ven. A postupem času, tím, že jsem se samozřejmě poznal s nějakýma lidma, který se okolo toho snowboardingu nebo surfingu motali, tak se mi naskytla příležitost jet pracovat vlastně jako řidič do Francie na jeden surfcamp. Takže já jsem si říkal, mám ještě 2 týdny do začátku semestru, nemám co dělat dalších 10 dní, OK, tak prostě volám a jedu. Takže jsem se chopil ty příležitosti, bylo to takový trošku crazy, mohl jsem zůstat v Plzni a připravovat se na semestr s tím, že už bych se jako kouknul bych se na ty hospody plzeňský, zase bych se jako zčekoval, co je novýho, a vzal jsem to trošku jinak, za co jsem vlastně teď hrozně rád. A Smíčovi taky ještě děkuju za tady tu jednu možnost, jinak bych se možná k tomu oceánu dostával daleko hůř. A ta práce ve Francii, kam jsem pak jezdil další dva roky následně, mi dala hrozně moc. Já jsem pracoval vlastně na tom surfcampu a díky tomu jsem se mohl zlepšovat a vůbec poznat ten surfing jako takový, jako sport. Samozřejmě začátku, vzhledem k tomu, že jsem měl už nějaké zkušenosti s tím snowboardingem, tak mi to přišlo malinko jednodušší než pro lidi, kteří jsou nepolíbeni tady těma boardovýma sportama. Ale pro nás, pro všechny suchozemce, suchozemský krysy, jak já rád s oblibou říkám, je ten oceán úplně něco jiného. Jo? Představte si, že byste celý život žili někde na Sahaře nebo někde jako v tropické zemi a pak byste přijeli prostě na Sněžku a šli byste tam v žabkách, protože nic jiného neznáte. Tak přesně tady to je takový ten point of view, vlastně, který my máme z té střední Evropy, jakože OK, vlny jsou, když přijede jako loď Vyšehrad, parník Vyšehrad a my jsme někde jako ve žlutých lázních. Ale takhle ten oceán ani to moře nefunguje. A je to ta příroda, kterou my neznáme, ta část. Takže vlastně celý ten živel je nám neznámý a my ho musíme jako zase pomalinku, jak malí děti, ho prozkoumávat. Což si člověk pak jako uvědomuje zpětně, kolik chyb na začátku udělal, kolik toho o tom živlu nevěděl. Ale bylo to prostě nádherný. No. Člověku se odvíraly ty možnosti, poznával vlastně ty věci, bylo to fakt jak malí děti, když se učí co jako je možné, není. Samozřejmě všichni ty lidi z té Francie, nebo většina těch lidí, kteří už tam žili, myslím tím jako ty lokály, nebo i ty, co tam přijížděli, tak na vás koukali jako na úplný pitomce, že co tady jako děláte tady s tím surfem a proč
protože jsou takový ty jako klasický věci, jako že si někdo veme neopren, protože v Evropě se surfuje neopren, ale na něj si třeba veme ještě board shortky. Dobře, všichni vlastně, nebo většina lidí, kteří jako přijedou z té střední Evropy, jak jsem si, tak přece nebudu v tom neoprenu vypadat jako prostě ve šprtce, když to řeknu takhle. Ale vemu si tam něco, abych jako vypadal trošku víc cool. No a samozřejmě ty lidi, kteří už jako surfují a ví to, tak ví, že to je prostě úplná blbost. Takže prostě jsou tak jako půkoviny, tam se říká jako půk těm lidem, který moc o tom neznají a neví, jak to chodí. Samozřejmě ten, když máte jako víc vrstev, tak vás to omezuje v pohybu, takže ve finále pak se k tomu dostanete, že tam jste akorát pro stranu králíků. Ale je to takový jakoby roztomilý z jedné strany a zajímavý to poznávat. Takže já jsem poznal trochu vlny ve Francii, tak jsem vůbec poznal ten oceán, kdy vlastně to moře funguje, protože jelikož je ten stěžejní bod ta příroda, tak ten oceán si myslím, že když za 70% pokrývá planetu, tak nebo za 69,7 pokrývá planetu, tak to má obrovský vliv na tu přírodu. A jenom si srovnat všechny ty věci, jakože je příliv, odliv, každých 6 hodin se to mění plus minus, jak jsou založeny ty vlny, poznat celý ten v úzovkách ekosystém, je to jako založen na meteorologii, takže nejdřív v začátku vlastně vůbec nevíte, proč jsou ty vlny, jak jsou ty vlny, jestli jsou, nejsou, kdy jsou, jestli je to jako ráno jsou lepší, večer jsou lepší, odpoledne, a pak malinko do toho začnete pronikat do toho a začnete jako se nasákávat těma informacemi jako houba. A vlastně otevře s vám úplně nový svět, o kterém jste neměli ani páru. A je to svět, který vyžaduje právě jak i nějaký základy meteorologie, jako kdy budou dobrý vlny. Víme, že když je bouřka někde vzadu na oceánu a tady nefouká, tak je to nejlepší, že nám udělá ty vlny. A takže je to vlastně úplně nový svět. A mě tady v tom hrozně baví, že každý den u toho oceánu se člověk naučí nové věci. Jo, s tím, že tam fungují nějaký proudy, které třeba můžou být nebezpečný. Dostáváte se do situací, ve kterých jste nikdy nebyli, můžete prostě si zvyšovat tu laťku ježdění nějakých větší vln. Takže to bylo takové moje jako poznávání vln, poznávání té vody. Ta Francie byla hrozně, hrozně krásná, taková bezstarostná doba. Když to teď tak zpátky nahlídnu, tak to bylo takový příjemný. Já jsem byl student, mohl jsem si dělat vlastně, co jsem chtěl. Měl jsem vždycky 2-3 měsíce v létě, že jo, mezi semestrem, tak jsem měl volný. To bylo skvělý, trávil jsem to ve Francii, vlastně na snowboard jsem ještě měl skvělou přípravu, protože ačkoliv to třeba nevypadá, tak surfování je fakt hrozná makačka a je to hrozně fyzicky náročný sport, ale pak ta odměna, kterou dostanete za tu světovou vlnu nebo i za ten pohled vlastně z toho oceánu na břeh, kdy vám to úplně změní tu perspektivu, jako říká se, že nejhezčí pohled na svět je z koňského hřbetu, ale já se si dovolím oponovat, že z toho oceánu je to taky nádherný. Jo, když jedete vlastně v té vlně a celý se vám to proměňuje před očima, vlastně vidíte, co se děje a vy si můžete vychutnat až úplně ten poslední konec té vlny a ta vlna k vám jde třeba 4-5 tisíc kilometrů, tak je to tak hrozně hezký, že ta příroda vám nechá si vychutnat ten poslední kousíček té vlny, než se předtím roztříští o ten břeh a rozhlése. Tak to byly moje takové bezstarostní časy ve Francii. Já snad nebudu moc přetahovat tady ty věci. A pojďme se kouknout na to, jak jsem ochutnal život. Protože to je další část. Jinak ještě, abych se vrátil, tak samozřejmě vybral jsem si úplně nejhorší sport, který jsem si jako mohl vybrat, kromě, já nevím, chození třeba ve vesmíru nebo něčeho takového. Co bych vám asi řekl z toho prvního bloku? Rozhodně není důležitý ten cíl, protože já jsem asi žádný jako zásadní cíl nikdy neměl, ale je hrozně důležitá ta cesta a to je věc, která se dá aplikovat, myslím, že na všechno. Že ten cíl není vždycky možná to nejdůležitější, jako že bych si řekl, že před, já nevím, 5 rokama, 6 rokama jsem začínal surfovat, že bych chtěl, já nevím, vyhrát mistrovství světa v surfování, tak tam bych se asi jako nikdy nedostal, ale ta cesta, kterou jsem k tomu urazil, je hrozně důležitá a spoustu věcí vás naučí, takže berte i ty nepříjemné věci, i ty příjemné věci, jakože jich bylo i v té Francii spousta, jako nějakou lekci pro vás, kterou byste měli využít. Tak, budem pokračovat toho, jak jsem ochutnal život. Po tom, co jsem dělal magisterský studium, který vůbec nebyl zaměřen na nějaký biznis. Já jsem studoval antropologii,
takže to je úplně jinde a studoval jsem pak na doktorátu historické vědy. Tak jsem se vrhnul do toho, že jsem měl nějaký know-how z Francie, viděl jsem, jak ty věci trošku vylepšit a chtěl jsem vlastně rozjet nějaký svůj surf house, což je vlastně místo, kde se scházejí surfaři a vy učíte surfovat, dáváte jim nějaký rady, vlastně předáváte těm suchozemským krysám nějaký ty rady, který ta suchozemská krysa se trošku nasákla. A snažíte se těm lidem přiblížit ten oceán a třeba jim i ukázat, jak to funguje. A samozřejmě měl jsem teda úplně jiný vzdělání, ale vzhledem tomu, že jsem vždycky si každý rok vybral nějakou malou dovolenou, jsem se snažil trošku cestovat potom pobřeží. No a jak Katka krásně uvedla, tak dostal jsem se do Asturias, což je ta jedna z částí severního Španělska, která je vlastně úplně jiná, než je obecný povědomí o Španělsku. Že Španělsko si myslím, že vnímáme jako takový Madrid, jako polosuchej, dole Barcelona, jo, teplý moře, žádný vlny, fiesta, paella, vínečko, sangria. Jo, ale já jsem dorazil do toho severního Španělska a to vlastně vypadá jako Nový Zéland. Jo. A když teď kouknu takhle z okna tam, tak vidím oceán a když kouknu malinko nahoru, tak vidím sníh na horách. Jo, takže já tady mám hodinu autem, tady mám hory, kde je ještě sníh, ale zároveň z okna koukám na oceán, což je prostě pohled, který na světě nemáte jen tak někde. A tady to je fakt unikátní. Samozřejmě to podnebí je taky jiný, je to tady všechno zelený, vypadá to tady trošku jako irský pobřeží. Myslím, že tady neprší teda zas až tak moc. A já jsem se to tady hrozně zamiloval. Poprvé, když jsem tady byl nad tou pláží, tak nad jednou z pláží, tak jsem si prostě říkal, že to tady vypadá jako v Austrálii. Rostou tady eukalypty, to je blahovičník, to je to, co žerou koaly. A ta pláž byla taková železnatě rudá, byly tam takový skály, jak to bylo nádherné. Tak jsem si říkal, jako, že tady by to bylo krásné se jako usadit a vůbec jsem jako nevěděl, co mi to vlastně přinese třeba do dalšího roku. Pardon, jsem trošku vysknul. Takže jsem si tady tu část Evropy zamiloval, i tím, že to nebylo moc turisticky, nebo není to moc turisticky populární, spopularizovaný. Oni tady postavili dálnici někdy asi před 10 rokama, takže to tady všechno teprve jako začíná. A dostal jsem do takové jako idealistické fáze, že jsem si řekl v tom biznisu, jo, bylo by super se odstěhovat tomu oceánu, dát tomu teda jako teď všechno, budu se snažit surfovat, budu se snažit zlepšovat. A mezi tím, jako když to půjde, tak se budu snažit vydělat si nějakou jako korunu tím, že tady budu lidi ubytovávat, budu se tady o ně starat a budu je učit surfovat. Samozřejmě, jak říkám, je to taková jako idealistická fáze, bylo to moc hezký. Já jsem se domluvil s bývalým kolegou, se kterým jsem pracoval ve Francii a ještě s jedním kamarádem, že jako by jsme do toho šli a byla to taková fakt ideální fáze. Takže jsme si pronajali barák, nějakým způsobem jsme legálně zjistili, jak se to jako dělá. Samozřejmě se postupně, když to teď převedu do té jakoby materialistické fáze, se začalo objevovat spoustu věcí, spoustu klacků pod nohama, o který člověk zakopával každý týden. Ať už to bylo s dueños, což jsou majitelé baráků, ať už to bylo s nějakou legislativou, ať už to bylo i třeba mezi těma, mezi náma, jako mezi těma lidma, který jsme to provozovali. Jo? Protože každý jsme na to měli jiný pohled, někdo prostě si opravdu chtěl hodit lážo plážo na měsíc nebo na půl roku tady v oceánu užívat si. Někdo to zase chtěl trošku pušovat, aby to mělo nějakou hlavu a patu, takže samozřejmě vznikly nějaký konflikty. A až to jako došlo do takové fáze, že fakt jsem si musel sundat ty růžové brýle a zjistit jako, nebo řešit to, že hele, pokud to chci dělat, tak to potřebuji dělat pořádně. Musím to dělat nějakým zaměřením a nejde to dělat jen tak jako nahodile. Jo, chce to nějaký jako marketing, chce to si sundat ty růžové brýle a začít na tom trošku makat, aby se vám to vlastně začalo vyplácet a aby, nechci říct vyplácet jako z ekonomického hlediska, ale aby vlastně to celý dávalo smysl, abyste si prostě za 5 let neřekli, tak jsem si tady dal takovou 5letou dovolenou, přežil jsem tady něco, ale zase si budu prostě muset jít podat přihlášku někam na úřad práce. Já samozřejmě s tím ty problémy narůstaly a je to práce s lidma, což je hrozně těžký. Na jednu stranu je to hrozně, jak bych to řekl, jako hrozně velká satisfakce, když pak vidíte ten úsměv těch lidí. A třeba pro mě jako největší hnací motor, to, když vidím
jak se ty lidi zlepšují v té vodě, jak se smějou, jak mají dobrý pocit z každý, ne, chci říct odjetý vlny, protože ne každý třeba na to má fyzicky, ne každý tu vlnu hnedka odjede, ale i z každého toho drobného kroku. Je hrozně hezký vidět, když ty lidi správně namotivují, to je, jak velká je to satisfakce, když oni se zlepšují, jakou z toho mají radost. Jak vidíte, jak prostě kruček po kručku si staví tu svoji nějakou zeď nebo ty svoje schody, jak tam po nich jdou a jak je to taky naplňuje. Ale jak jsem říkal, ten biznis, nejsem asi úplně ten nejlepší biznismen, protože jsem nikdy jsem neměl v úmyslu jako vydělat za 2 roky prostě miliardy a založit nový Amazon nebo Google, doufám, že to tady můžu říct. Ale chtěl jsem jako dělat tu svoji práci tak, aby byla fakt kvalitní, aby mě to nějakým způsobem uživilo a spíš jsem se chtěl zaměřit na nějakou kvalitu, než na nějakou kvantitu. Proto vlastně Wildhouse se dostal tam, kde je, že máme teď baráček, do kterého se nás vejde 15 plus minus a my můžeme si vlastně rozdělit do 2 instruktorů, tak aby prostě to bylo kvalitní, tak prostě jeden instruktor má 7 lidí, 7 plus 7, 8. A aby jsme všechny ty výuky měli pod kontrolou, aby se furt udržovala nějaká domácí atmosféra, aby ty lidi prostě se mohli sejít večer na terase nebo v nějakém bárku, mohli jsme se koukat na nějaký videocoaching, tak to je podle mě jako extrémně důležitý. Jo, nikdy jsem asi nesměl o tom, že budu mít nějaký ubytování nebo nějaký barák pro 100 lidí a stane se z toho nějaký obrovský jako koncentrák prostě jenom prodávání lekcí a vydělávání peněz. To mi není moc blízký. Takže co je třeba tady na tom biznisu jako extrémně složitý, je to, že musíte hrozně vyjednávat s lokálama. Jak jsem říkal, tak to místo Asturias nebo celá tady ta provincie je ještě turisticky ne úplně propálená, což je na jednu stranu krásný, že tady nejsou ty pláže plný, je tady spoustu krásných míst, které jsou obsazený, ale na druhou stranu vy musíte furt hledat nějakou jemnou rovnováhu, jak to tady řešit s těma lokálama, ať už myslím s lokálama jako surfařema, protože samozřejmě žádnej lokál, čili člověk, který tady žije, není zvědavý po tom, co přijde po 8 hodinách z práce si na 2 hodiny zajezdit nebo na hodinu zasurfovat 2x týdně na nějakou partu prostě 20 lidí z Čech, který tam budou dělat opičárny ve vodě a on se tam nezasurfuje. Jo, takže je tam hrozně důležitý nějaký balans s těma lokálama a je to takový složitý tady to vyjednávat, ale myslím si, že je to hrozně důležitý, aby tady to všechno zůstalo v rovnováze. Samozřejmě na to se balí ty věci, což je jako třeba, ty, kterýma já jsem se setkal, což byl třeba ambush marketing, nebo i nějaká konkurence, že 2 roky nebo 3 roky potom, co jsem tady rozjel Wildhouse, tak se najednou tady začal jako objevovat další snahy na nějaký další jako servauzy, třeba od lidí, kteří u nás byli, tak to bylo taky jako vtipný, ale ty lidi třeba nemají takový vhled do toho, že právě hrozně důležitý udržovat tady nějaký jako status quo ohledně nějakých míst, kam se jako chodí surfovat a kam se nechodí surfovat. Jo, že vlastně neviděli vůbec ten vhled do toho vztahu s těma lokálama, který je fakt jako hrozně jemný a nedá se to popsat, protože když si budete chtít postavit penzion na horách, kde bude vlek, tak samozřejmě ten vlekář bude nadšený z toho, že mu budou jezdit vám lidi do penzionu a budou mu platit za ten vlek. Ale v tom oceánu to tak nefunguje. Tam se prostě nic neplatí, ale zároveň je hrozně důležitý tam zachovat nějakou kontinuitu a udržitelnost těch spotů, chovat se k té přírodě dobře. Jo, a jakmile překročíte tu danou linii nebo ten rámec a naštvete ty lokální lidi, tak vám to pak vrátí. A jestli něco nechcete, tak je to fakt naštvat nějakého lokála, za kterým se budete dalších 5-10 let potkávat ve vodě. Jo. Takže je hrozně důležitý to dělat podle mě zodpovědně. A tady z toho bloku, jak jsem ochudnal život, protože to samozřejmě nebylo jenom to, že bych žil celou dobu oceánu a takhle si válil šunky někde a byla to pohoda, bylo to spoustu práce. Nebylo to jednoduchý, když to samozřejmě na těch sociálních médiích leckdy vypadá, že někdo si nastartuje biznis a za 2 týdny vlastně má nejlepší nápad na světě a je to super, tak to bylo prostě spoustu věcí s právníkama, takovýhle věci, jo. Nemyslete si, že pronajmout si barák
nebo udělat nějakou smlouvu, prostě zvládnete na koleni, speciálně ve španělštině, v češtině. A tím, jak je tady specifický region, tak je to občas fakt složitý a ne všichni lidi jsou jako dobrosrdeční, prostě se vás tady budou snažit, a to nemyslím jenom tady, myslím, že i v Čechách a všude na světě, ta Gaussova křivka je všude stejná, tak se vás budou snažit odrbat o ty peníze, když přijete do nějaký lokality. Já si myslím, že moji kolegové ze Sri Lanky a z Bali by mohli povídat, že prostě pro ty lidi někdy vypadáte jako takový strom, na kterým rostou takhle ty eura nebo ty peníze a oni si, každý si z vás bude moct utrhnout něco. Není to tak, takže ta cesta není růžová, ale je to takový jako bittersweet, no, sladko-kyselý a musíte si prostě z toho vždycky vyzobnout to dobrý a hold počítat s tím, že se spálíte občas, že nějaký peníze necháte tamhle, nějaký tady, ale co je podle mě hrozně důležitý, je poučit se z každý té věci. Když ty věci budete dělat dvakrát, třikrát po sobě blbě, tak jste pitomí, tak prostě běžte od toho. Jo? Je jasný, že se člověk může spálit jednou, důležitý je se z toho poučit, jít dál. A zase jsme se dostali k té metafoře té cesty, že je důležitý po ní jít a vyšlapat si to. Co bych tady z toho doporučil, je dělejte to, čemu věříte. Jinak to je pro mě to úplně zásadní. Já třeba nemůžu osobně dělat něco, čemu bych nevěřil. Dělejte to, čemu věříte a snažte se to dělat tou vlastní cestou. Jo, dejte do toho něco ze sebe a pak si myslím, že to bude šlapat, když nebudete zatvrzele jako mlátit hlavou do zdi a nebudete dělat ty samé chyby. Tak si myslím, že to má daleko větší šanci na úspěch. To je moje poselství z biznisu. Snad to někomu pomůže. A poslední tu část, tak abych se vešel do toho víceméně půlminutového okýnka, to je taková asi nejvtipněji pojmenovaná, jak jsem se učil tančit s medvědem. Bude to vypadat blbě, ve vodě se s medvědama nepotkáte, minimálně ne v Evropě. Ale je to nějaká věc, nebo nějaký úsek, který bude mapovat moji cestu Big Wave, což jsou ježdění Big Wave, surfování velkých vln, což jsou vlny větší než 6 metrů z toho hlediska, ale někdy i ty 6-metrový vlny dokážou docela člověka potrápit. Tak pro mě osobně za těch 5 let, co jsem tady, nebo 6. rok jsem tady ve Španělsku, jsem se tady trošku usídlil, našel jsem si pár kamarádů, se kterými můžu chodit surfovat a pro mě přirozený vývoj v tom surfingu byl z toho krátkého prkna, takového toho jako zábavného ježdění, přejít až k těm větším prknům a k velkým vlnám. Což je samozřejmě jako ultimátní zkušenost toho oceánu. Je to něco, co se dá těžko popsat a když to vidíte v televizi, tak ten pocit je úplně jiný, než když to opravdu vidíte naživo. A pro mě je to jako největší meta v tom surfingu, protože ten oceán poznáte v té nejsurovější podobě. Jo, jako vlastně, když to přeženu, tak toho, čeho se námořníci bojí, že jsou velikánský vlny, nechce se jim vyjíždět, tak to je vlastně den nebo dny, na který vy se jako těšíte jak malý dítě. Sledujete prostě 14 minutů předpověď v kuse, děláte si doma nějaké jako cvičení a jenom si říkáte, jak to přijde. Prostě 10krát si kontrolujete všechny ty věci, jako mám tady ty věci na ten surf dobrý. Pablo, máš prosím tě skútr připravený, budeme ready, není potřeba jako sehnat novou baterku, není potřeba něco. A pak přijde ten den D a vy jako jedete a tam prostě to z vás všechno spadne. Je to, nevím, třeba jestli to mají jako herci, když je prostě takhle vypustí na to jeviště do národního, nebo z takového. Tak najednou prostě jste venku. A to je pro mě ten nejkrásnější pocit, když se mi takhle to povede, když to všechno klapne a já se dostávám do těch velkých vln, ať už je to ze skuterem nebo tam pádlu, tak vždycky je to hrozný. Jsem vždycky hrozně ohromený tím, jakou ta příroda má tu sílu, protože musím říct, že poprvé, když jsem fakt pádloval na velký vlny, který jsou třeba zachycený v tom nový back, tak já jsem vypádloval ven, vezli mě někam na skutru s kamarádem a mi trošku představoval to místo. A já jsem si to jako vždycky tak nějak jako v té hlavě dával dohromady, jak ty vlny asi jsou velký, jak to vypadá. A poprvé jsem vypádloval s ním a on mi říkal, jo, tady je dobrý bait, tam není dobrý bait. A já jsem tak jako zbožně na to koukal. Třeba ze vzdálenosti 150 metrů. A najednou se přede mnou událo něco, co vypadalo, jak když prostě takhle vám jede barák a najednou spadne někam. Ale ta hlava moje nebyla schopná vlastně akceptovat to, že něco tak obrovského, takhle obrovská hmota té vody, může udělat to, co udělal. Jsem prostě jako tam zůstal
sedět na tom prkně a zíral jsem na to a vůbec jsem si jako říkal, ty vole, co tady budu dělat? Teď jako tam, mám tam jít, mám to jezdit, nebo to je hrozně velký, to je šílený. A pak samozřejmě jsem jako začal to pozorovat, trošku to vnímat, jo, a šel jsem kruček po kručku, a pak jsem tu vlnu sjel, a pak jsem vlastně zjistil, že to je úplně skvělý, že to je super, ale každá ta chyba tady v tom se trestá daleko víc. Ale pro mě, když jsem venku, tak je to absolutní fokus. Je to takový relax a hrozně uvolnění. To popsal hrozně hezky můj kamarád Tony Bat v tom dokumentu Novej věk, který jsme natáčeli, že je to jako meditace. Vy necháte všechny ty věci, necháte venku. Nesmíte přemýšlet nad tím, jestli s vám zatoulal pes, jestli máte platit nájem, jestli jste vypli sporák, prostě jestli máte nějaký problémy s přítelkyní nebo něco takového. To necháte všechno venku. Tak jste tam jenom vy a ten oceán. Protože ten oceán, ta příroda, každou tu chybu, kterou uděláte, v těch velkých vlnách stresá daleko víc. A když ty chyby budou blbý, tak vás to může stát i život. Takže pro mě je to něco, co je opravdu jako na hraně. A musíte tam být přítomný. A to je u toho surfingu a u té přírody nebo u té vody to nejkrásnější, že vy musíte být přítomný v každém tom okamžiku, kdy tam jste, protože jste tam fakt jenom na krátkou chvíli, na nějakou návštěvu. Nejste tam, my nejsme zvyklí být ve vodě furt, že jo, jsme suchozemcí, takže v tom oceánu, tím, že se to ještě všechno proměňuje, je to proměnlivý ten oceán. Když si stoupnete někam na souš, když si stoupnete prostě na ulici, nestoupnete si jako blbě do cesty nějakým autu, tak tam můžete stát celý den a nic se okolo vás víceméně nezmění. Jo, ale když si stoupnete někam do oceánu, tak se mění okolo, každou vteřinu se všechno mění okolo vás. Takže to si myslím, že je jedinečný na tom oceánu. A ještě tady mám teda takovou věc, jak jsem se třeba k tomu připravoval, tak já jsem se musel připravovat fyzicky, hodně přísně, ale v závaznosti na tom musela být i příprava mentální, abych prostě byl schopný si říct, že tadyhle to zvládnu. A samozřejmě ty dvě věci byly provázané. Takže já jsem na té fyzičce, na tom trénování, ať už běhání, plavání, surfování, nějakým stretchingu, nějakých dalších věcech, tak jsem budoval, já jsem tomu říkal jako takovou mentální zbroj, že vlastně já jsem chtěl být co nejlíp připravený na to, co přijde. A tím jsem si vlastně dodával tu kuráž nebo tu odvahu k tomu. No a jak to vypadá, nebo jak to vypadalo, tak se můžete asi kouknout na mém Instagramu nejlíp nebo na mém Facebooku, protože já jsem si nechtěl dělat žádnou prezentaci, rovnou se napráskám, protože by mi to přišlo jako takové přerušování a v době, kdy se můžete na můj Facebook nebo Instagram dostat během 5 vteřin a 2 kliknutíma, tak si myslím, že je to daleko jednodušší si to projet, abyste to viděli k tomu povídání. Takže jestli někdo chce, tak se koukněte na Matěj Potržítko Novák, myslím na Instagramu. A tam mám nějaké věci, jak zmiňoval to Běh z No Wave Back, což byl dokument, který jsme natáčeli. A mapuje víceméně tu moji první cestu za velkýma vlnama. A pro mě teď zpětně to bylo fakt absolutní nesmysl, absolutní blbost, že jsme vůbec to začali točit. Protože to bylo něco tak jako jedinečného a tak hloupý nápad, že prostě to byl přesně jeden z těch hloupých nápadů, který prostě vyšly. Nechápu jak. Jo, my jsme to natáčeli 17 dní natáčení. Jo, a normálně se natáčí surfový dokumenty 2 roky v kuse a je tam třeba 150 natáčecích dnů, takže tady to bylo jako něco neskutečného. A nakonec to čekám na ty podmínky, všechno to nějakým způsobem vyšlo, klaplo to. A to samozřejmě, jak to vypadá, tak se zase můžete kouknout na ten dokument. Já vám to nechci prásknout, nechci vám to vyspoilovat, protože si myslím, že to stojí za to. I s těma obrázkama ze severního Španělska. A pro mě ten film byl na jednu stranu skvělej boom. Měl jako zajímavý dopad, že jsem si udělal rozhovor s Martinem Veselovským v DVTV, kouknul jsem se do Seznamu, poseznámil jsem se s Davem Lichtágem. Ale na druhou stranu to byla taková věc, že to odešlo za týden, bylo po všem. A já jsem si pak jako říkal, tyjo, všechna sláva, polní tráva, je to pryč. A já jsem třeba doufal, že z toho
budu moct nějakým způsobem těžit v rámci nějakého sponzoringu, že si najdu nějakého sponzora a budu se tomu big wave surfingu moc věnovat, což se jako nestalo. Třeba jsem měl nějakou špatnou sebepropagaci, ale minimálně pro mě to byla hrozně velká zkušenost, jak to vlastně funguje tady v tom jako světě toho show businessu, když to řeknu jako v úvozovkách. Že na 14 dní to bylo takový jako hvězda mejdán a pak bylo konec, zatáhla se opona a díky čau. A což je jako zase hrozně důležitá zkušenost, abyste věděli, jak ten svět se dá brát a kolik tváří tady ta věc má. Každopádně to byla nádherná zkušenost, stát jako před naplněnou Lucernou dvakrát za sebou, to si myslím, že se ne každému povede v životě. A bylo to skvělý, ale pro mě to byl vlastně jenom začátek té mojí cesty v tom big wave surfingu, který teďkom pokračuje a já se každou zimu snažím, každý podzim a zimu se v tom snažím zlepšovat a snažím se vůbec víc míst. No a proč jsem to pojmenoval ten tanec s medvědem, jak se učí tančit s medvědem? No protože když uděláte tu chybu a jednou vás ta velká vlna semele, si vemte, že v kostce vody, která má metr na metr, je jedna tuna. Tak ty vlny, když mají třeba 11, 12 metrů, si vemte, kolik těch kostek tam je a to na vás padne všechno. A voda z fyzikálního hlediska je nestlačitelná, takže to tlačí vás někam. Takže si občas připadáte, jako kdybyste tancovali s medvědem a on vás tam tak jako po vás se sápal a mačkal vás. Takže je vždycky fajn se pak dostat nahoru a nadechnout se znova. Tak tím já to, tady žádný moto nemám. Asi dělejte ty věci a i když se vám to bude zdát jako úplná kravina a něco, co pro vás bude jako starat rakety, tak když tomu dáte to úsilí, tak si to můžete přiblížit. Jako myslím si, že žádnej sen není tak bláznivý, aby se nedal splnit. To je všechno ode mě tady do Creative Mornings pražských. Já doufám, že se vám to líbilo a teď se snad dostaneme k nějakým dotazům, pokud máte a pokud se moc nepřetáhnu. Pecka, děkuju moc, Matěj. Za mě wow, hustý, krásný flow a strašně za mě podnětný. Já mám celý tady A5 dotazů na tebe, takže určitě ještě se máme teďka o čem povídat. A zároveň připomenu, pro ty z vás, co to sledují na YouTube, že je tam chat vedle, kde můžete i svoje dotazy psát. My se k ním teďka budeme vracet postupně. A zároveň bych chtěl vyzvat, pakliže ještě nemáte Zoom nainstalovaný u sebe v počítači, přes který my si teďka tady povídáme, tak si ho zkuste nainstalovat a my vyzkoušíme takový jak tomu říct? Experiment, ano. Kdy na konci přímo do toho YouTube vám nazdílíme odkaz, že byste se zkusili k nám přidat a že bychom si zkusili takovou Zoom party asi tak za 10 minut plus minus. Tak, ano, Kačko? Já bych klidně jako tam ty lidi pustila rovnou. Ne, já bych tam ještě nepouštěl. Ne. Já chci mít ještě svůj prostor na ptání se v klidu otázek. To bych až ubych 10 dotazů a potom vás pustíme dovnitř a budete se moc podívat. Přesně. Tak hele, já rovnou začnu tím, že skočím do toho chatu. Jak jsi mluvil o kola, eukalyptu a tak máme jednoho diváka až z Austrálie, respektive divačku z Austrálie, která nás zdraví. Takže tím se stávám opravdu multinacionální teďka Španělsko, Austrálie, Česká republika. A kdo ví, kdo ještě máme na drátě teďka. Takže to je hustý. Tak, hele, co mě zajímá, tak jestli bys teďka si mohl vzpomenout a vypíchnout nějakého člověka, prvního, co ti napadne, co jsi za tu cestu potkal a co ti nějak jako v tom pomohl, co ti nějak jako podpořil, ukázal zase něco nového. Těch lidí bude hrozně moc, ale pro mě asi ten, jako samozřejmě ta nejdůležitější osoba je moje Tereska, to je přítelkyně, bez který prostě by to všechno bylo úplně něco jiného. Ale přeskočme tadyhle ty rodinné záležitosti. Určitě musím tady zmínit Pabla Choglara, což je v úvozovkách můj soused tady z vesnice. A to je člověk, který mi to hrozně přiblížil, se kterým chodím surfovat, se kterým jsem vlastně nasurfoval tady z těch španělských kamarádů nejvíc toho. Byl jsem s ním surfovat před dvouma dnama, konečně se zase můžeme potkávat, což jakoby tady po tom koronaviru je úplně nádherný, zase si moc ním podat ruku, jako to je bomba. Takže tenhle člověk je pro mě to jako velkým parťákem ve vlnách.
Pablo. On je i v tom dokumentu, a tam úplně z toho bylo cítit, jak máte takový až vřelý otcovský vztah a jak kdyby přes tebe měl nějaké to ochranné křídlo a to bylo moc hezký tam postihnutý. A zároveň mě napadá ten dokument, několikrát jsem si, když jsem se na něj koukal, tak vzpomněl na dokument Free Solo o lesci Bezlana, který vlastně před 2 roky a vyhrál Oscara dokonce. A Alex Honnold, no? Ano, Alexe, přesně tak. A vlastně si říkám, 2 věci. A jestli si myslíš, přišlo mi tam jako fakt hodně paralel mezi tvým příběhem, Alexovým příběhem, a ať už rovina partnerky, která prostě nějak vedle té jako silné sportovní osoby musí existovat a přece jenom jako je tam pořád to riziko, a že si něco stane a tak. A tak první otázka k tomuhle, jak tohle máš vlastně jako s Terkou prodiskutovaný, jestli tam byly nějaký momenty strachu a tak? Jestli o tom chceš mluvit? Hele, víš, jak jsi to říká, za každým silným chlapem stojí ještě silnější ženská. A já tady to už mám s mámou, že? Protože od malička prostě jsem jezdil na snowboardu, měl jsem nějaký úrazy, 3 měsíce jsem nechodil, takovýhle věci. No a tak nějak jsem to vlastně rozvinul postupně, tadyhle ten... Já už jsem jako byl zvyklý, jako jak na to reagovat, takže jsem jí trošku na to připravil. A ona asi s tím tak nějak počítala, že jako něco podobného se stane. Máme teď takovou nějakou jako její dohodu, že by bylo třeba zapracovat na rodině předtím, než jako budu jezdit úplně ty největší vlny. Zatím jako je prostě teď nějak žil v řešení, ale ona tím, že sportuje nebo sportovala a celý život se pohybovala v nějakém sportovním marketingu, tak jako věděla, do čeho jde a věděla, do čeho jde, když se mnou už seznamovala, takže na druhou stranu jako nekupovala zajíce v pytli, no. Ale někdy jsou takový jako dny, kdy třeba ona mě docela často fotí, protože samozřejmě jako amatér surfový nemám na to, abych měl nějakého svého fotografa, tak občas říkala, jako, že se jí zatajil dech. Určitě právě na tom Instagramu, tam je spousta fotek vodní, takže když uvidíte nějakou jako velkou vlnu, mám tam i nějaký takový, jako, že fakt na mě padá velká vlna, tak to si jí zatajoval dech. Ale třeba u toho mýho nejhoršího vykoupání nebyla, tak to jsem rád, že tam nebyla. Hmm. Ale myslím, že to bere sportovně a já se snažím zase nebejt úplný střelec a snažím se vždycky nějak si racionálně osvětlit to, do čeho jdu. No. Tak ona mi tady v tom věří. Hezký. Tak to gratuluju, že máš takovou podporu vedle sebe. Tak a druhý dotaz, free solo spojený, tak tam vlastně v jeden moment ten Alex vlastně podobně jako ty popisuje, že když leze, tak musí úplně popustit všechno jako z hlavy pryč a fakt se soustředit na tu skálu. A ve chvíli tam měl ten štáb sebou, tak vlastně tam byl jako chvíle, kdy to najednou přerušil ten výstup. Na týřím se, jak tam seděl? No, myslím, že jo. Na hal v domu tam sedí ve 2/3 na týřím se. No. Si typnou, od koho mám ten výraz mental armor. Mhm, přímodně, hezký. Je přímodně, no, já jsem tak nějak les, hele, je to tak, no, on měl to štěstí, že se tam mohl odpočnout a dát se znova dohromady, to my naštěstí máme taky v té vodě, protože ty si můžeš vždycky odpádlovat někam dál, někam jinam, kde ty vlny se nedělají, ono, zase to nemůžu takhle vysvětlovat celý, protože by to bylo fakt to by jsme museli tady mít creative morning, lunch a ještě dinner. Ale můžeš tam jako odpočnout, ale fakt důležitý je být ty 2, 3, 4 hodiny v tom fokusu, aby ses nenechal zaskočit. Jo, protože ty máš větší vlny, které si tě lámou malinko dál od břehu, což na malých vlnách, když jezdíš vlny, jezdíme každý den, je, že se můžou lámat třeba o 3, o 4 metry dál, takže ty tam se rychle dokážeš přemístit. Ale v těch big wave vlnách, když ti jde vlna, která je o metr větší, tak se láme třeba o 20 metrů dál a ty to nestihneš tam dopádlovat. A tady to tě nesmí překvapit. Ty prostě musíš furt v hlavě přemýšlet o tom, jestli seš tak na dobrém místě, jestli nejseš prostě moc vevnitř v té vlně, jestli tě to náhodou jako špatně nechytne a takovýhle věci. Takže ty si tam nemůžeš jako moc dovolit vypnout, když seš přímo v tom výkonu. Jako, když to řeknu takhle jako
hloupě, ono to nezní moc sexy, ale je to jako nějaký výkon, tak ty víš, že si můžeš odpočinout, když se necháš skuterem odtáhnout někam dál, nebo když si odpádluješ někam pryč. Tam si jako odpočneš, můžeš si třeba vyměnit baterku v kameře nebo cokoliv. Ale když jsi přímo v té akci, tak musíš mít tu hlavu takhle čistou. Nejde moc přemýšlet o nějakých jiných věcech, nebo tě to potrestá. Hmm. Když jsi tam měl sebou ten štáb při točení právě Novej back, tak nastaly tam nějaký momenty, kdy ten štáb byl najednou vlastně překážka v tomhle pročištění? Hele, upřímně, ten štáb vlastně nebyl překážka nikdy. Nebo ne tady v tom, ale byl tam fakt jako extrémní tlak. A nemyslím, jako, že by ten tlak vyvolávali kluci, ale byl extrémní tlak toho, že my jsme fakt čekali jako 3 měsíce, jestli přijdou ty velký vlny, protože chodí zase v zimě, musíš na to mít speciální podmínky. A ten tlak byl takovej, že já jsem si říkal, ty vole, když to nesjedeš, tak je celý dokument v prdeli. Pardon za tady ten jazyk. Ale jako nic jiného, mi se vlastně nehodilo víc. Tak prostě jako ty tady promrháš tohleto támhleto. A potom jsem si říkal, ty vole, to ne. Tak to bylo jako fakt extrémní jako tlak, jako nechci říct, že by kluci na mě naléhali, nebo to vůbec ne, to, jako bylo, to byly fakt jako skvělý. Ale z té mojí strany to bylo spíš takový, jako jsem říkal, to prostě jako nesmíš to posrat, no. Tak a pak samozřejmě, když jsem tu vlnu odjel, tak to bylo úplně extrémní jako relief, to bylo úplně yes, tak oh, konec, dobrý. Teď už to byla ta první, která tam jako musí být a teď už jako to ze mě spadne a teď už si tu session jako fakt užiju a už budu mít, už to bude teď jako takový to čistý, že to, co jsem měl udělat, jsem jako udělal a pak to bylo čistý. Takže jako z jejich strany, já ten štáb byl jako skvělý, kluci mi jako extrémně pomáhali a bylo to fakt jako, jsem si to hrozně užil, to natáčení, jako bylo to dobrý. Hezký. Ale musím třeba říct, že když jezdím s GoPročkem, s kamerou, tak jsem z toho jako extrémně nervózní, protože občas se to vypne, každý, jako kdo to měl někdy v ruce a v nějakých jako ne úplně super podmínkách, tak ví, že ta kamera si občas jako dělá zvláštní věci, nebo že to je blbě nastavený, takže třeba se mi stalo jednou, že jsem vypáloval do velkých vln a najednou se mi ta kamera vypla a nechtěla se mi zapnout, takže já jsem v té vodě, a já mám velký prkno na ty big wave, se používá prkno, který má přes 3 metry nebo kolem 3 metrů. Takže tam vlastně to musí takhle natáhnout dopředu, vyndat to z toho pouzdra, teď vyndat celý to GoPro, rozmontovat to, vyndat tu baterku, abyste to restartovali. A teď to prostě dělej někdo v oceánu, kde máš jako se takhle ovlníš na 6-metrových vlnách a vidíš, že ty vzadu něco jde. Tak to jsou takové jako momenty, kdy si říkám, no tak a teď máš tu krabičku, že jo, která stojí prostě 10 nebo 15 tisíc, ty si říkáš, teď to tady někde ztratím, ty vole, co tady budu s tím dělat. Tak to jsou takový momenty, který jako fakt jako začínáš rudnout a říkat si ne. A pak vlastně jdou ty vlny, teď to musí zapnout zase, aby to nějak fungovalo. Tak tam jsem třeba z toho jsem jako občas vystresovaný. Říkám jako, to prostě není to lepší nechat na břehu, teď to se na to spadne ta vlna, nech to urve, že jo, teď to někam odplave. A teď říkáš, no tak já nevím už. Takže tady z toho jsem třeba takový jako vystresovaný, když musím se jakoby natáčet sám. Protože samozřejmě to je vlastně jako jediná možnost, jak já nějak můžu prodat ten svůj big wave surfing, protože prostě český trh je tak malý, že tady není se žádná možnost nějakého jako sponsoringu a stát se profíkem. Takže that's it. Já mám jednu otázku, ta je taková asi hodně suchozemská, jako od někoho, kdo nikdy nesurfoval, ale mě zaujala ta otázka té vlastně kapacity těch vln, těch míst, kam chodíte a vlastně jak to funguje teda s tím, pro kolik surfařů je tam teda vlastně prostor a jak to vlastně třeba řešíš v té komunitě surfařský a s těma místníma, aby vlastně tam těch lidí nikdy nebylo příliš, jestli vlastně existuje něco jako příliš surfařů na jednu, řekněme jedno, jako jednu pláž. Jedno místo. A jak tohle vlastně jako probíhá? $1 million question tohleto. A je to zase, Káťo, já bych ti řekl, přijď na náš kemp a tady ty všechny otázky ti zodpovím, protože tady na tu otázku se dá odpovědět krátce jenom tak, že někdy jsou i 2 lidi na vlně moc. A ne jako, hele, já si myslím, že ideální ten počet je třeba od 2 lidí. Já třeba ne úplně rád jsem vždycky ve vodě sám. Je dobrý i v rámci bezpečnosti, když tam jste minimálně 2. Ale třeba zase, když je tam jako 10 lidí, kteří tě jako nechtějí pustit na tu vlnu, jezdí tam, jsou to lokálové, znají, tak tam nepustí. Tak si nechytneš ani jednu vlnu třeba za 2 hodiny.
Jo, takže to je hrozně těžký a já se snažím vždycky těm lidem, kteří tady jezdějí ke mně, tak se jim snažím nějakým způsobem vysvětlit, že prostě ten lokalismus funguje, že my sem jedeme na dovču, že to je, kdyby prostě si přišla, já nevím, na houby někomu do jeho remízku, kde má svoje místečka. Jo, musíš tam chovat s respektem k tomu oceánu, s respektem k těm lidem a samozřejmě i s respektem k tomu, co ty v té vodě dovedeš. Pokud jsi dobrý surfař, už umíš fakt jezdit, tak není problém, aby si šla jako na dobrou vlnu a znáš všechny ty pravidla, které tam jsou a budeš je dodržovat, tak si myslím, že by neměl být problém. Jo, když by se mě někdo zeptal, hele, já bych chtěl jezdit tam, umím tohleto, prostě jezdím jako fakt dobře, řeknu OK, běž, jako není problém. Ale zase nemůžu člověk, tady to samý říct člověku, který jezdí třeba 3 dny, 4 dny a chtěl být prostě jezdit na nějakou jako super vlnu, tak mu prostě řeknu, hele, je to step by step, ta vlna za prvý pro tebe není ani třeba dobrá, protože je fakt těžká, je dost možný, že tam dostaneš přes hubu a dneska si ten, jako zbytečně ten zážitek z toho surfingu. Jo, vždycky, já se snažím s těma lidma jednat fakt jako na rovinu. Říct jim prostě, hele, tam nechoďte jezdit, protože prostě to je lokální spot, já tam chodím jezdit 3x za rok a tak to je prostě věc, je to dogma, ale bohužel díky tomu vlastně my tady jako můžeme, dejme tomu, nějak fungovat. Jo, a jako tady ten lokalismus zachází i tak daleko, že třeba se nepoustujou fotky na sociální média s označením, kde to je. Já mám třeba na svém Instači, tak mám jako nádhernou fotku, jednu jako z mých asi nejlepších fotek, kterou mám. A když jsem tam jezdil, je to Big Way fotka, a když jsem tam jezdil s klukama, tak mi tam všichni ty kluci říkali, nikomu neříkej, kde to je náš secret spot. My jsme tě sem vzali, fakt prosím, neříkej to nikomu. A já to musím respektovat, protože jako kdybych to nerespektoval, tak mi ukážou prostředníček, jo. A já třeba k tomu jsem napsal, že je to Syrska. Jo, jako dochází to tak daleko, že buď přistoupíš na tu hru těch lokálů, a nebo si tam nezasurfuješ. Tak jo, děkujem. Já bych se přesunul k dotazům z publika, co máme. Tak a budu taková hlásná trouba. Krišpín se ptá, zda Matěj v dětství dělal jiné sporty, respektive zda tam byl nějaký vývoj a okusil třeba v Čechách skejtování a podobně. Díky za dotaz, Krišpíne. Jo, rozhodně. Já jsem se svým nejlepším kamarádem, s Kubou Jerolínem, s Vejcem, tak jsem se vlastně potkal na skateu, když jsem začal skateovat někdy v 11, ve 12. Tenhle sport mi nikdy moc nešel. No. Já jsem zjistil, že vlastně lepší je pro mě mini rampa a bazény, ale já jsem hrál od 6 let tenis do nějakých 12 let. Já jsem to hrozně nesnášel. Ale naštěstí jsem, jak jsem říkal, tak jsem měl tu možnost strávit spoustu let na snowboardu, ve finále to bylo asi 15 let a tam jsem byl asi 7 let v reprezentaci. To jsem dělal fakt, řekl bych, na docela vysoký úrovni. A i ve své době, což už je jako pár let nazpátek, tak jsem i měl nějaké jako umístění v evropských pohárech, i v nějakých jako světových pohárech, dejme tomu v top 30, což jako jasný, kde je zvědavý na někoho, kdo je 24. tamhle na závodu, ale ve finále to bylo docela hezký. Takže to jsem určitě okusil, pak jsem dělal nějakou dobu box, ne nějak jako extrémně profesionálně, ale bylo to zase skvělý doplnění a nějaká fyzická příprava. Pokud se napadá, no, ale jako já jsem byl takový jako dítě z vesnice, takže jsem prostě hrál hokej, to jsem si hrozně chtěl hrát, takže v zimě jsem celou zimu trávil když ne na horách, tak jsem trávil na rybníku někde, v dresu Jágra. Když nám ještě ale ten skate mě jako provázel od té doby vlastně od nějakých 12 let, i teď tady mám jako desku od kluků z Logoru, takže si občas taky zajdu na skateovat takhle tady. Super. Tak a ještě druhá otázka od Martina Balecky. Díky moc, Matěj, za sdílení tvého příběhu. Co ti mimo zkušenosti ze snowboardingu nejvíce pomohlo v začátcích surfování? Tvrdohlavost. rozhodně tvrdohlavost. Ten surfing, když už si stoupnete na to prkno, tak je v zásadě jednoduchý, ale tam je nejtěžší naučit se pracovat s tím živlem, no. Chytit tu vlnu, vědět, kdy jde,
zamakat před tím, aby ta vlna tě nabrala. Takže tady to jsou jako důležité věci. Určitě vám pomůže plavání. Jo, posílit jako ramena, core, to je fakt důležitý. A jako král, když budete chodit si zaplavat prsa, tak to vám zase tolik nepomůže. A nebát se vody, no a ta tvrdohlavost, protože ten surfing je, z začátku je to fakt hrozně těžký. Já se teď učím hrát na kytaru už nějak trošku jako, a přirovnal bych to k tomu. Z začátku prostě to vemete do ruky a vlastně vůbec nevíte, co vám dělá pravá a levá. A to je to samé v tom surfování. Jo. Jste tam úplně ztracený. Ale postupem času, když tomu dáte tu píli trošku a budete fakt chtít, tak tam konečně jako vyloudíte ten první tón, trošku to zazní. A to je vlastně to poprvé, kdy vy se jako svezete a začnete jako chápat, proč se to dělá v tom oceánu. Že najednou, jo, teď prostě mi to jelo, teď si můžu postavit a je to tam. Jo, takže to je ono. Ale určitě nevzdávat to. A ještě bych, tuším, že to byl Martin. Martinovi bych poradil, aby si fakt našel, aby to neskoušel asi všem, aby to neskoušeli jako z první sám, protože to je fakt sport, ve kterém budete hrozně ztracen ze začátku. A můžete si to hrozně znechutit. Takže fakt, i když já jako bych to teď říkal proti sobě, že by byl ten první, kdo by to zkoušel sám. Že? Já jsem nikdy žádnou lekci jako na začátku neměl. Ale vím, o čem mluvím, takže to můžu říct vlastní zkušenosti. Vemte si fakt lekci a mrkněte se na nějakého dobrýho instruktora. Jo, jako to je fakt hrozně důležitý. I pro lidi, kteří se bojí vody, tak tohle platí dvojnásob. Když budete mít dobrýho instruktora, tak vám ten oceán ukáže jako v nádherné formě a bude vás to bavit a vůbec se nebudete bát. Tak doufám, že jsem nepřeťápnul úplně moc ten dotaz. Děkuji. Tak a my teďka zkoušíme ten experiment, takže zrovna teďka jsme do YouTube live chatu dali odkaz na tenhle Zoom. Pakliže jste zrovna u počítače, sleduje to ta live, tak a klikněte tam někdy dolů, tam dolů a připojte se za náma. Dáme vám 4-5 minutek, jestli se to podaří a uvidíme, co z toho vzejde a mezi časy se ještě budeme ptát. Máš nějaký dotaz, nebo můžu pokračovat? Můžeš pokračovat, já jsem se znamen. Výborně. A mě trošku s tím respektem k lokálu se pojí i nějaký prvek ekologie. Hodně vlastně, a vždycky, když jsem se setkal, skoro vždycky s nějakým surfařem, tak hodně tu ekologii řešil. A jak to máte u vás? Jak se to projevuje u tebe? A jestli je to vůbec jako problém ve vaší lokalitě? A musím říct, že naštěstí to pobřeží toho severního Španělska je fakt nádherný. A ta voda je tady poměrně čistá, protože tady není takový ten velikánský komerční lov ryb, není tady až za stolik zastoupený. Takže já třeba se chodím potápět tady, freedivovat. A to je, zase můžete se kouknout na můj Instagram, mám tam teď nějakou poslední fotku. A to byla voda, kdy bylo vidět prostě na 15 metrů, 17 metrů, jako bylo tak čisto, že já jsem to vůbec nechápal. Jo, ještě jsme měli v přístavu delfína, takže to bylo jako úžasný. Teď je vlastně doba ančoviček, takže se přijel jako nakrmit do přístavu delfín. A to bylo úplně úžasný. Takže tady to není zas tak zkažený, ta voda. Je fakt tady čistá, dá se tady potápět docela hezky, jako na to, že Evropa, když jsme tady měli nějaký lidi, tak říkali, kteří se potápí, jak říkali, že to tady je docela na Evropu fakt hezký. A jinak ta ekologie je hrozně zásadní věc, no. Ona se před nějakýma 10-15 rokama se tady potopil tanker v Galicii. Teď si nespomenu na jméno, ale hrozně to zasáhlo celý to pobřeží toho severního Španělska. A vyhubilo to tady spoustu druhů živočichů, který se pomalinku sem začínají vracet, no. Což je problém. Ale já si myslím, že je tady určitá část těch surfařů, který to řeší. A pak jsou tady takový ty, jakoby, surfaři, fotbalisti, kterým je to ve finále jedno, který jsou jako zajezdit a mají to na háku. Ale třeba já tím, že to beru tak, jak to beru, tak se snažím pokaždý, když jdu z vody, vzít nějakou drobnost, nějakou blbost, ať už nějakou šňůrku, plastikový bágl, cokoliv a odnést do toho oceánu. Aspoň takovýmhle jako malým svým krokem dosáhnu, nebo přispět tomu, aby to bylo ještě trošku. Super, děkuju. Máme tady první návštěvníky naší Zoom party. Čau Jani, čau Pavle. Pavel má vypnutý mikrofon. Čau Jani, čau Pavle. Je tam. Přesně tak, stačí nám vizuální podpora obrázkem. Tak.
Jani, máš chuť se na něco zeptat, do něčeho se zapojit, něco říct? No, mně se moc líbila ta poslední část o té ekologii, protože odpady jsou moje téma, takže akorát jsem slyšela úplně všechno, protože jsem se akorát přepínala sem do Zoomu. Tak možná by mě krát k tomu napadlo, asi ještě něco by mě zajímalo víc o ekologii, odpadech a změně klimatu, taky asi možná. Jestli tam má už nějaký, co tam vlastně teď děje v rámci změny klimatu, tak u nás máme sucho, co mají ve Španělsku. A ty jsi z Austrálie? A já jsem z Austrálie. Jo, dobrý. Tak abych se třemnal. Hele, tady vlastně jako nemáme nic, no. Mně přijde, že tady jako jsou trošku výkyvy v rámci, já tady nežiju tak dlouho, jako žiju tady 6 let, takže nějaký jako dlouhodobý zkoumání to asi není, ale my jsme třeba tenhle rok jsme měli jako extrémně teplou zimu, extrémně teplý jaro, no. Jako teď mám, prostě včera jsme měli letní den, což není úplně obvyklý a vlastně celá zima byla jako hodně suchá. Musím říct, že teda fakt poslední 2-3 roky tady je hodně sucho, je tady hodně požárů taky. Uh-huh. Takže to je možná takový jako společný jmenovatel toho. No. A samozřejmě asi všichni tak nějak vnímáme, že je to takový průser trošku tady to, co se děje. Napadá mě k tomu, jestli nějak vnímáš změny v těch vlnách, anebo když se bavíš s lokálama, tak jestli třeba říkají, hele, jsou větší, jsou menší za ty roky. To ani ne, ale spíš jako spousta z nich nadává. Já si myslím, že ono to je jako nějakým způsobem cyklický, že teď prostě třeba 2-3 roky jsme neměli úplně štěstí jako na ty vlny, které chodí sem přímo ke mně, jako do vesnice, když to řeknu takhle. Ale zase je spousta jiných míst, kde se ty vlny dají jezdit, ty velký. No. Takže je to o tom, že musím pak prostě nasednout do auta, jet 400 kiláků, abych si zajezdil. Ale tyjo, asi jako nemám žádnou takovouhle úplně zkušenost nebo nějaký dlouhodobý sledovací horizont. Mm-hmm. To tě zklamu. Naopak, vůbec. Tak, zdravíme i Martina, co se připojil za náma. Martin má taky vypnutý mikrofon. Má. Tak, Martine, chceš nám ještě něco říct? Pane zamýšleně? Martin přemýšlí. Možná ne. Nevadí. Tak a já bych tady pomalu zakončoval. Už nám urazila 10. hodina a náš malý experiment částečně vyšel, takže máme tady malou Zoom party. Děkujeme všem, co koukají na YouTube. Přesně. A pokud znáte někoho, kdo nezvládl třeba vstát ani když nemusel nikam z domova, tak výhoda je, že je to nahraný, že hned jak to ukončíme, tak už je to zase možný slídnout znovu. Ne, v pohodě, vás odmoučené současně na YouTube a... A Martin se odmutoval. Jo, problém je, že YouTube má asi minutový zpoždění, takže občas je těžký poslouchat na YouTube a zároveň sledovat tady. A děkujeme moc všem, že se zúčastnili. Obrovský díky Matějovi, že si to připravil, že si s náma tady popovídal, že to mělo obrovskou hlavu a patu, a že místo toho, aby byl teďka na vlnách, tak tady sedí s náma na Zoomu. A hlavně děkujeme, že jsi do toho šel, protože i pro nás to byl takový jako experiment, vůbec jsme nevěděli, jak to dopadne, jestli se nám to podaří propojit, jestli to utáhnou naše Wi-Fi a tak. A super, že ses nebál a byli jsme odměněni tím, že to vyšlo. No, přejeme ti za nás skvělý počasí, skvělý vlny, malý surfátka a snad se někdy potkáme v Praze, až tady třeba budeš. Určitě dám vědět. Já vám děkuju taky moc, že jste mi dovolili se připojit do vaší kreativní snídaně, do vašeho kreativního rána. Díky moc za pozvání a díky vám, že to děláte, protože to dobrovolničina, což je taky dneska taková rare věc, takže díky ještě moc. Díky všem, co se připojili, co se dívali a ještě bych chtěl říct, kdyby měl někdo nějaký dotaz, tak se mě určitě nebojte zeptat na Instagramu nebo na Facebooku. Jo, není problém na ty lidi, kteří se tady nedostalo, nebo když se budou chtít koukat, tak se klidně zeptejte, není problém. Matěj najdete pod jménem Matěj podtržítko Novák a myslím, že má surfaře v obrázku, takže a znáte. Linky na Matějův Instagram opět najdete tady pravo dole, levo dole, pravo dole a v YouTube chatu. A přidáme je na náš Facebook kanál a tak. A sdílejte
tohle ráno, přihlaste se k newsletteru, ať můžete přijít i příští ráno. A my doufáme, že co se nebude držet ve vlnách, tak je korona a zůstane pouze u jedné vlny. A, ano, a že se bude moc co nejdřív potkat offline. Je otázka, jestli už příští měsíc, to znamená 26.6., kdy máme téma Insecure, tak jsme zatím trošku insecure, jestli to proběhne nebo neproběhne, dáme vám čas, když tak vědět. A budeme se těšit, že až se to všechno uklidní, tak se potkáme i s Matějem na nějakým offline Creative Mornings a dáme nějakou reálnou postparty hraní na místě. Tak jo. Hele, ještě jednou děkujeme všem, bylo to skvělý, děkuju Matěji a držme si palce, ať to všechno dobře dopadá. Taky děkuju, mějte se krásně, užijte si páteční ráno.